tvoří obřadní úprava hlavy a obřadní účesy, které se obvykle váží ke svatbě, ale také k některým církevním obřadům a svátkům během roku. Já nyní na pódium pozvu Kristýnu Uherkovou z Dolních Bojanovic a také Teresku Malátovou z Břeckého u Velké Bíteše a kolegyni Silvu Smutnou, je to kolegyně z muzea, etnografka z muzea ve Velké Bíteši. Ta nám předvede obřadní, velmi zajímavý obřadní úvaz, kterému se říká osma pod korunu, takže můžete usednout a já nechám kolegyni Silvu Smutnou pracovat. A mezi tím vám něco řeknu o obřadní úpravě hlavy dívek na podluží, konkrétně tedy v Dolních Bojanovicích. Já poprosím Kristýnku, aby se nám otočila zezadu, protože tady budete mít možnost vidět velice zvláštní způsob zapletení vlasů, kterému se v Dolních Bojanovicích říká na koš. To označení na koš je tu proto, že skutečně zezadu by vám mohl připomínat dno košíku obráceného vzhůru. Je to velmi složitý a náročný účes, který spíš než splétání do několika pletenců připomíná tkaní, protože tady ten velký spletenec a uzel je vytvořený ze čtyř samostatných částí a každá ta část může mít 8 až 12 pramenů. A tyto čtyři samostatné prameny ploché se následně upraví a zatočí do tohoto úvazu na koš. Protože tento úvaz vyžaduje dlouhé vlasy, tak také v tomto případě už se dá upléct a vytvořit příčesek, který si dívky spolu s tou zahrádkou oblékají k těm nejsvátečnějším příležitostem. V Dolních Bojanovicích takto chodí ustrojené družičky, například o primicích, nebo také o svátku Božského srdce Ježíšova, případně na pouť k paní Marii do Žarošic a i k méně radostným okamžikům, jako je třeba pohřeb Svobodného. Vidíte, poprosím Kristýnku ještě, aby se otočila zase zepředu. Vidíte, že také k tomuto ustrojení patří samozřejmě vepředu účes na zahrádku, nebo jak se také říká, na rozmarínku s těmi krásně vypletenými cangličkami do čela, což jsou tady ty obloučky, cangličky, které nádherně jako krajka lemují obličej každé podlužácké dívky. Takže účes na koš a věneček pro družičku z Dolních Bojanovic. A tady kolegyně zaslouží si to potles. A tady se nám právě dokončuje obřadní úprava hlavy dívenky s účesem, kterému se říká osma pod korunu. Když se nám Tereska otočí, no, můžeme ukázat zadu, vidíte, že skutečně má vlasy zapletené do takové osmičky. Ten účes je poměrně složitý, vytváří se ze čtyř copů. Na každé straně je potřeba upléct jeden menší cop a jeden větší. Ten menší se obtočí okolo kořene většího copu a ty dva větší copy se potom spletou následně do takového tvaru osmičky. Jako poslední se na vlasy pokládá jako koruna věnec z textilních květů.
A takto nádherně obřadně chodí ustrojené například královničky o svatodušních svátcích na Velkovítežsku. Já můžu prozradit, že my tady máme letošní královnu svatodušních královniček z Břeského u Velké Víteše, Terezku Malátovou. A patří ta skupinka také do těch obřadních úpravy, do té obřadní úpravy hlavy. Tak, tady máme ostrovskou lhotu, je to Lucka Bachanová, která je figurantka, a Peťa Hájková, která češe účes pod velké čepení, které se nosilo ještě roku 1895. Pokud jste si všimli velkých billboardů na tuto slavnost, tak je tam nevěsta v čepení, v tom starém druhu čepení se ženichem, a takovým něco podobného nám teď ukáže tady Petra. Ale pod toto čepení se původně splétaly vlasy k sobě, do takového velkého prostě drdolu, nebo dá se říct ano, že všechny ty vlasy udělají takový jeden velký oblouk, a až potom na ten oblouk se dávaly jednotlivé části čepení. Toto čepení máme tady. To čepení se skládá z několika částí. Vpředu je to halenka, říká se ve Vlčnově. Potom je to věnec, je to denko a jsou to visáky. Je to kánka, po našem hrahernišku kánka, která je zdobená různými perličkami, říká se zrnky, patáčky a tak dále. A z tohoto čepení se upustilo. A vidíme tady, máme Barborku Šohajkovou, která má už úplně nový typ věnečku, ale to je úplně nový, protože mezi tím se ještě nosil věneček voskovaný, a ty ženy se taky úplně jinak si upravovaly hlavu. Víme to ještě, když my jsme byli malé děti, že nám maminka den před událostí pivem natřela vlasy a na papírové zrolované papírky nám ty vlasy natočila. A přes noc jsme tam tak zůstali a ráno jsme to měli napudrnacené jak bránci. V prostředku vždycky byla pěšinka nebo půtec a potom se teprve česaly tyto pudrlinky. Vidíte, že už máme zase úplně jiný účes. Když se baruška otočí, tak je to základ je copu. Je to stárka z Březolu a chtěla bych vám říct, že takovéto stárky po bílu oblečené s věnečkem nosí se, nebo chodí, oblékají se jenom na Bílovsku, v Březolupech, ve Svárově, ve Zlámanci, v Častkově, jinde jich nenajdete. Takže toto je úplně nový věneček, který je tylový a látkový, zdobený perličkama. Zajímavé je, že oni vždycky mají buď drdol, tyto nevěsty na tom Bílovsku, mají buď drdol, anebo tady tento splétaný. Co? Tak to je současná nevěsta, to je nevěsta, která bude roku asi 1895. A toto máme nevěstu, která je z Velkovítežska. Je to nevěsta, která má účest, jak se to říká? Takový jste ještě neviděli. Je to útek takzvaný sešívaný. A k tomu vám teda povím. Tady paní Silva Smutná učesala normální ohon, ten provlékla a z toho ohonu udělala
vážte mi 6 malých copánků. Ty copánky sešila, tak dělala, my se dívali, sešila, potom je obrátila nahoru, dala jsem hřeben a dopředu, jak jsem mluvila o těch relíčkách, tak tady se to na velkovýtěžku říká panty. Tak tady vidíte originál upletené panty a teď dá teprve na hlavu věnec. Tak to je nevěsta velké výteše. Sešívaný účes svadební taky neumí kdo. Musí být na to ženy specialistky a protože paní Smutná je šikovná muzejnice, takže se zajímá o všecko a zajímá se teda o účesy a tak to nám teda připravila, učesala Aničku Sklenářovou. Možná jsem ještě měla říct, že když nevěsta neměla dlouhé vlasy, tak se obvykle, zase jak jsme už o tom o těch příčesích mluvili, tak se obvykle mečím nadpletli. Říkala mi paní Jelinková z Bohačovského zálesli, že třeba u nich aj konskými žiněmi a nebo konopnými žiněmi. Takže tady v tomto případě taky, když neměla dlouhé vlasy, tak se něčím nastavili. A toto, když ta žena učesala tady tento účes, tak pak po jednotlivých částech dávala na hlavu ty jednotlivé části toho čepení. Najprve ta kánka, potom dýnko, svisáke, potom věnec. Ale my byli ženy tak už potom zaměstnané, že nemohli se bavit tady tímto jednotlivým dáváním jednotlivých částí na hlavu, tak prostě tento věnec podšili jedným čepcem a už se dává tento čepec nebo toto čepení. Říká mě paní Hajková, že to zavedla paní Kaňová v Ústrovské Lhotě v roce 1960, že ho podšila to čepení a dává se teď jako jeden čepec na hlavu. Tak už jsme skoro u konce, tak zasponkuje a dáme na hlavu čepec. Tady se ještě dodělává, paní Smutná ještě ji připíná krásné pentličky a rozmarín, který tam vždycky zeleň, vždycky patří do obřadního čepení. A když vaše děti půjdou k svatému přijímání, k běžmování, půjdou k primici v takovéto bílém oblečení, čili s věnečkem, vždycky zelené do hlavy patří. Asparát, krušpánek, mirta, cokoliv. Tak ještě se otočíme a přes sebe i úvodnici, což je součástka. Dobré. Tak poslední úkon. Dají čepení, krásně to má zapletené, vidíte pěkně, nádherně, tak dáme čepení a tím jsme skončili všechny naše obřadní ukázky posledního bloku. Nebudeme sažený ještě pomažáme, děvča nechce šťuhát. Co volovenému samý páčí. Dobré, zakrk. Čtyrům květí půjdu pak, ani jednu nemilovat druhát. Co volovenému samý páčí. Děkujeme moc krát. A prosím Marušku Hajkovou se svým tanečníkem Michalem Hubáčkem, aby nám zatančili Hradišku, Lucku, Perušku i podávání.
Slováka a že má Česko originál na sebe k této příležitosti ušité, je bezchybná. Děkuji moc. Vážení přátelé, naše přednáška končí. Viděli jste tady spoustu ukázek z různých oblastí Slovácka, zašli jsme taky na Brněnsko a na Horácko. Děkujeme vám mockrát za vaši přítomnost. Děkujeme také všem našim spolupracovníkům, všem figurantkám, vazačkám, zaplétačkám, ale také tanečníkům, dětem ze skupinky Gabky Sněžičkové z Hradišťánku a samozřejmě v neposlední řadě také cymbálové muzice Mladí Burčáci s primášem Zdeňkem Staškem. Děkujeme také vám, že jste navštívili naši přehlídku v hojném počtu. Přejeme vám krásný zbytek odpoledne. Užijte si další zbylé programy slováckých slavností vína a otevřených památek a těšíme se v příštím roce snad zase na shledanou. Budeme mít rádi. Na shledanou.